Divadelní soubor Dada představil Kata a blázna. Již po čtvrté divadelní soubor Gymnázia Mimoň Dada zinscenoval divadelní hru. Tentokrát nám představili hru Voskovce a Vericha Kat a blázen ve svém originálním provedení. Přijeli jsme na představení divadelního souboru Dada Gymnázia Mimoň. Pane profesore, jakou hru jste pro diváky připravili? Letos jsme připravili hru Jiřího Voskovce a Jana Vericha Kat a blázen. Je to politická satira, která v mnoha ohledech je aktuální i dnes, tak si myslím, že to diváci viděli. Kdo vybíral hru a proč jste vybrali právě Kata a blázna? No tak myslím, že jsem na to už odpověděl. Možná druhý vedlejší důvod byl, že zrovna tahle hra od Voskovce a Vericha je v našem kánonu, v našem souboru děl k maturitě, co mají studenti číst, ale popravdě řečeno, on ten text doznal tolika změn, že si to stejně budou muset ještě přečíst. Narazil jste právě na změny v textu. Jaké to byly? Tak viděli jste tam nebo slyšeli spoustu aktualizací. Ono to ani jinak nešlo. Prostě tenhle ten styl divadla je založený na tom, že je aktuální. Voskovec a Verich přizpůsobovali forbíny prostě tomu, co se zrovna dělo ten týden. Takže něco málo jsem tam měnil já, protože aby ten text nereagoval na krizi 30. let, ale na různé krize našich let, desátých nebo jaká to jsou. A spoustu si tam potom dovymýšleli studenti a spoustu věcí jsem zase viděl poprvé stejně jako vy. Takže většina těch aktualizací a narážek, které jste tam slyšeli, je prostě z dílny jednotlivých protagonistů. Divadelní soubor Dada je specifická tím, že v ní hrajou jenom ženy, ovšem Kat a blázen ve svém představení Kata a blázna je spoustu mužských rolí. Jak jste se s tímto popasovali? No tak některými standardně, že hrají ženy a s některými, ono se to jmenuje dívčí amatérský divadelní ansámbl a doposud žádné představení nebylo úplně čistě ženské. Už je pomalu tradice, že muži, kteří hrají, hoši, kteří hrají v divadle, jsou uvedeni, mají v programu svého jména JH jako host a vždycky jsme tam měli dva, jednoho, tady trošku víc, ale název si ponacháváme stále. Jestli se nemýlím, je to vaše čtvrtá hra. Vy jako režisér vidíte určitě nějaký vývoj dívek i chlapců. Jakými změnami prošly? No tak zejména generačními, protože pár jich tady bylo i v publiku. Začínal jsem se sextánkami, pak z nich byly septimánky. Pak jsme omladili asi o 7 let, takže loni to byla vlastně premiéra nového souboru pod starým jménem. A letos po druhé, dnes už sekundánky, loni primánky, předvedli svou vlastně už druhou hru. Kráže musí Kata mít, aby se vypál, jen blázno by to volí ti, aby se mu smál. Kráž se vrátil na svůj hrad, poslý bábu a dorad, od té doby upanoval Kat blázen a král. Pohádky vyčichly, zapadl i král. Závěrem, jak byste zhodnotil dnešní představení, jak se vám líbilo jako režisérovi? No tak teď jsem v těžkém situaci, protože já řeknu, že se mi to líbilo a jak to bude vypadat, že jo. No ale líbilo. Jako nějak jsem si to takhle asi představoval, byla tam řada nějakých kiksů nebo tak, ale vždycky to vypadá tak zoufale a nakonec to vyberou a zase byli úžasní, takže já z nich mám radost.